Zdravím lidi, vítejte u mého dalšího videa a tohle video bude na téma vzhled. Vlastně, co si o tom myslím, že lidé soudí ostatní podle vzhledu, a tímhle videem bych zároveň chtěl zvednout sebevědomí těm lidem, kteří si myslí, že jsou nějak méněcenní, nebo kteří si myslí, že jsou prostě škaredí, což je úplná kravina. Je to jenom objektivní můj názor, takže nemusíte se s tím stotožňovat, je to prostě jenom můj názor, prostě, takže nemusíte to brát v potaz, ale chci vám to takhle sdělit. Vlastně v dnešní době je hodně lidí, kteří si myslí, že jsou škaredí. A podle mě je to blbost, protože všichni jsme si rovni a nejsou žádní hezcí a škaredí, protože každý člověk, když na sebe dbá, chodí pravidelně ke kadeřníkovi, má nějakou dostatečnou péči o pleť, čistí si zuby 3krát týdně, navštěvuje zubního lékaře a dbá na tu hygienu, chodí nějak prostě hezky oblečený nebo tak prostě každý vypadá hezky. Kdo na sebe dbá, tak každý vypadá hezky. Takže takový ty blbosti, že prostě jsem škaredý, jsem škaredá, to podle mě úplná hloupost, že prostě každý má nedostatky, nikdo není dokonalý, já mám taky nedostatky, to má každý, ale prostě věřte mi, že každý, kdo na sebe dbá, tak prostě vypadá nějak dobře. A to prostě bez pochyby, že to mi nikdo nevyvrátí. A co si myslím, že než vzhled je důležitý je prostě, si myslím, že to charisma. Prostě vystupování těch lidí na veřejnosti prostě a nebát se komunikovat. A jakože i ty sociální vztahy jsou důležitý, prostě nebát se třeba oslovit holku nebo prostě vstoupit do konverzace a prosadit si vlastní názor a nepřetvařovat se. To je asi to nejdůležitější, prostě nepřetvařovat se. Protože když třeba se vám líbí nějaká holka nebo opačně holce kluk a od začátku se budete přetvařovat, tak to nikdy nevyjde, protože když se vám nebudete dotyčně líbit a nic jiného, jenom vás prostě, jenom budete zaslepení prostě tou krásou toho druhého nebo tak prostě to nikdy nevyjde, protože když nebudete ze začátku k sobě upřímní, tak ono to časem zjistí ten dotyčný, ta druhá osoba to zjistí o vás, že jste se přetvařoval nebo přetvařovala a tím pádem prostě ten vztah nebo něco, že to prostě nevyjde. Ale na druhou stranu, když prostě do toho půjdete a na rovinu prostě se budete chovat tak, jak se chováte, nebudete se přetvařovat a budete prostě sami sebou, tak vás ta osoba už od začátku pozná a tím pádem máte větší šanci, že vám prostě třeba ten vztah vydrží dlouhou dobu nebo vám prostě něco vyjde. To je asi tak všechno, co jsem chtěl v tomhle videu říct a uvidíme se do dalšího videa a to je asi tak všechno. Ahoj.